Už téměř 5 let se mohou diváci ve Frenštátě pod Radhoštěm v průběhu roku pravidelně setkávat s fotografem a cestovatelem Jiřím Kráčalíkem. Jsou to besedy z mých expedic, neboli nebesedy, ale multimediální pořady, film, foto, hudba a slovo z různých míst, koutů naší celé země, tam, kde se dostanu. V říjnu si připravil premiérové povídání o Černé hoře, kterou navštívil letos v červnu a je to podle něj tip na levnou, nenáročnou a krásnou dovolenou. Nejkrásnější pohoří Balkánu Durmitor, krásné opravdu vápencové hory, rafting na druhém nejlepším kanonu světa na Taře. No a je tam Boka Kotorska, takže i koupání v moři. Důvody, proč tyto besedy diváci navštěvují, bývají různé. No jednak, že se na některé místa těžce dostanou, to je první věc. A druhá věc, jako tip na třeba dovolenou, nebo někam si zajet podívat, protože tady to vidí od A až do Z, ještě se připtají. Přišli jsme, protože jsme si tady tu destinaci projeli vlastně na konci prázdnin začátkem září. Takže nás zajímá asi to srovnání. Další cestovatelská beseda, tentokrát o Srí Lance, se připravuje na 12. listopadu. Bude zároveň pozvánkou na blížící se 22. ročník Mezinárodního festivalu outdoorových filmů, který opět nabídne řadu zajímavých snímků. Určitě od Petra Horkého Civilizace. Dalším filmem je od paní Jagorové Tygří žraloky. Je to paní, která už v takovém trošku pokročilém věku vyhledává místa na celé planetě a potápí se na volný nádech mezi ty nejnebezpečnější žraloky. Máme i Pavla Barabáše, který každý rok posílá své unikátní filmy, protože Pavel Barabáš patří opravdu k špičkám světové outdoorové kinematografie.